Dobrý den, vítám vás na svém tiskovém briefingu k dnešnímu rozhodnutí Ústavního soudu. Ústavní soud rozhodl, že případná protiústavnost zákonů o volbě prezidenta není překážkou ve volbách. Ústavní soud měl na miskách vah spravedlnost a časový pres. Vybral si lehčí variantu. To je pozoruhodný precedens. Termín voleb zvítězil nad právem. Mně nezbývá, než se těšit na další rozhodnutí Ústavního soudu. Ať Ústavní soud rozhodne jakkoliv, už nepůjde smazat pochybnosti nad dosavadním průběhem volby. Ty mohl vyřešit jen Ústavní soud a ten na tuhle povinnost rezignoval. Samozřejmě vnímám, že soud rozhodl jen z části. Rozhodnutí o ústavnosti zákona o prezidentské volbě teprve přijde. Zásadní ovšem je, že mně jde o princip. Ústavní zákon považoval mimo jiné 50 000 podpisů k nominaci na kandidaturu. Já jich předložil více než 60 000 a stát se nenamáhal ani pravost těchto podpisů nijak ověřit. Pouze odhadl, že jich nemám 50 000. Odhadl to naprosto nevěrohodně a hlavně nekontrolovatelně. U kontroly archů neměli možnost být přítomni ani zástupci kandidátů. Já žádal jedině spravedlnost a chci v podstatě jediné. Ať se ověří skutečně řádně a věrohodně, zda jsem měl či neměl potřebnou podporu. Tohle bohužel Nejvyšší správní soud ani Ústavní soud neřeší. Navzdory tomu, že je to přeci klíčová otázka. Závěrem bych chtěl říci, že nyní počkám na odůvodnění zamítnutí návrhu na odložení voleb. Posléze vyčkám, jak rozhodne Ústavní soud o samotné stížnosti a potom zvážím eventuální další kroky. Děkuji za pozornost a přeji vám hezký den. Tak, jestli jsou nějaké otázky. Ty další kroky v současnosti nebudeme předjímat. Vím, že se mě mnoho novinářů ptá například na Evropský soud pro lidská práva ve Štrasburku. Nicméně, jak jsem říkal, my si podrobně zanalyzujeme rozhodnutí Ústavního soudu, až k němu dospěje, a potom teprve se mohu vůbec o něčem rozhodnout. Jak říkám, jediné, co já od začátku žádám, aby někdo vyvrátil i moje pochyby o tom, zda mám skutečně minimálně 50 000 pravých podpisů občané České republiky, nikoli veřejně dostupná data, které si každý mohl obsat třeba z obchodního rejstříku a k ním připojit falešné podpisy. Tak je nyní ten zákon nastaven a k mému nemilému překvapení jsem se ani u 2 instancí Nejvyššího správního soudu ani Ústavního soudu nedočkal toho, aby konečně někdo, já už prosím tyto orgány i orgány České republiky, aby konečně někdo překontroloval a upřímně řečeno, aby také vyvrátil i moje pochyby, zdali mám skutečně 50 000 podpisů či nikoli. Překontroluje to konečně někdo, abychom věděli, že nejen já, ale i ostatní kandidáti mají skutečně pravých 50 000 podpisů občanů České republiky, nikoli například obsaná veřejně dostupná data například jednatelů firem z obchodních rejstříků a k nim připojené třeba falešné podpisy. Domůžu se konečně toho, aby někdo překontroloval a vyvrátil i moje pochyby o pravých podpisech? Vypadá to, že nikoliv. Já se rozmýšlím, zdali za těchto okolností mám vůbec jít volit, protože mně skutečně nepřipadá, že prováděcí zákon o volbě prezidenta a zákon
o volbě prezidenta ústavní, že je udělaný opravdu 100% právně čistě a správně. Vždyť stačilo obsat třeba rakouskou úpravu, kde podpisy kontrolují a sběr podpisů zajišťují například checkpointy na obecních úřadech, kde již pracovníci překontrolují občanský průkaz a dají petentovi pouze podepsat. Takže, jak jsem již říkal v minulosti, já vidím za tímto zákonem o volbě prezidenta přímo záměr poslanců a senátorů, jak ukázat lidem, vidíte, chtěli jste přímou volbu, aby se vlk nažral, koza zůstala celá, a jak jsem říkal, vlkem a kozou jsou občané České republiky. A vidíte, co jste způsobili, vidíte, my jsme vám to umožnili a vidíte, jak to vypadá. To znamená, stačilo obsat úpravu, byť ze sousední země, a musím říci, že celé je to tedy velmi podivné. Také mě trošku děsí to, že přestože že ten zákon není ústavní a není zcela 100% správně ani z právního hlediska, tak ostatní kandidáti na prezidenta, ale i ostatní politici k němu mlčí. Já si představuji prezidenta, že to bude člověk, který bude bojovat za pravdu, který se bude zastávat různých nespravedlností a bezpráví obyčejných lidí a bude bojovat nehledě na svoji popularitu, nehledě na svůj profit, aby ten náš stát šel dopředu. A trošku mě tedy děsí, že přestože vidí ostatní, že to není správně a většina veřejnosti o tom také pochybuje, tak není nikoho, kdo by se za tu spravedlnost a za to, aby v naší zemi jsme konečně začali mít právní stát, kterému můžeme věřit. A já shodou okolností po zvolení senátorem jsem se zcela, dá se říct, náhodně dostal hnedka do první situace, kdy vidím, že české zákony nejsou 100%. Vidím, že možnost dovolat se práva u běžného člověka je velmi těžké v České republice, byť možná i pro běžného člověka nemožné. A nikdo vlastně není ani z těch kandidátů, kdo by řekl na rovinu, že má také pochyby, přitom je to zcela evidentní. Tak, děkuji vám za pozornost a přeji, ať se vám daří. Díky.